Já jsem ve hry, no. Čekám na tebe, že mi přijde pozvánka. No tak povím. No. To ty je, pozvat. Vystáváš. Si tady mutnu. Nech mi tady náhodou neklábosa. A, tak zdravím všech novopříchodujících diváků u našeho velkolepě prvého streamu. A Chrisnám a ostatní zkušťů nám tady robí a diskotéku se Zolím, Serva for porad. A zdravíme vás u streamu na hru Cast of Crusher, hru, o kterou máme aj soutěž teraz. Dobre. A je to vlastně taká, dá se povídat, hack and slash 2D, hack and slashka bych to nazval. Také něco? Jak byste nazval ty chrysy? Odborníku na hry. Je to taká hack and slash hra, v podstatě taká rubačka, ale dost neprehladná. Dost neprehladná. My jsme to trošku zkoušeli, tak doufám, že to nebude robit to, co robilo. My jsme trošku menší technické problémy, nevím proč. Tak nechcem, ano, ta hra dopojať to, aby jsme si všetci zahrali tu hru. Nesekne na tom istém místě. A tady už vidíte našich ťažkých bojovníků. Wow, útok. Tak, já je to to... Já jsem zelený. Tady tento, na schodoch. Oh, pojď sem. Jo, mám sekeru, hustě. Pojď, musím větev. Pojď sem pro větvičku si, Peťo, ty jsi toho z větvičku. Pan větvičku. Do prdele. Tak vidíte, že hra se neštve a hned vás hodí prostě do víru bitek a akcie. Každá, prostě, máte tu každých různých bojovníků. V základě jsou 4. Červený, zelený, modrý, oranžový, že? Ak se nepletu. To jsme tady my, no. Toto jsme tady my. A každý má prostě speciální útok, čarovný. Já třeba mám jak zelený, tak je to zelené, prostě plynové, já nevím co, prostě nějaké jedové. Prostě. No, prostě si usedu, banány. Myslel jsem si první, že to bude něco jak healer, alebo také něco. Ne, beru nám princezny. Ježiš, jen tu jak vleče obličajem. Peťa, to tvoje tam je. Vraj tam máš ozvenu. Jo, tam moje tam zachraňu. Mám tam ozvenu? Darku, pojď. Počkej, jo, ale já rozmýšlím, že tam mám ozvenu, ale z čeho, nevím. Já mám... Vypnutý, já nemám zapnutý stream. To je úplně vypnut prehládač. Já je úplně vypnut prehládač. Dobře, tak počkejte. Až uvidíte menší fail. Doufám, že neumrete mezi tím. Kabisky. Tak jsem úplně vypnul prehládač, mám iba... Mám iba zapnutý ten oný chat, nic víc. No, nevím, či nemám, nemůžu mít něco v explitě. Omlouváme se, že to jsou ještě také nedostatečné furt. Stále tam mám ozvenu. Počkej. Zkusím si to já pozrieť a zapnout. Já to mám přitom na sluchátkách, takže... Nebude to nějaká nastavení hry alebo něco? Co je to, že možná zhrnu? Já nevím. Žádná ozhrana tam je, absolutně. Jedně zkus, ten, čo to pozerá, má to mozvenu, nech zkusí vypnout, zapnout, ale... Ještě to nemá třeba dvakrát poštěno. No, ale máš to dvakrát poštěno. A hlavně minimalizuj si ten X-split, lebo ti to tam háče. Já ho nemám. Já ho nemám vonem, já mám X-split hodený pod oným. Jo, ale v okně ti to ukazuje, že to máš. Počkej. Tak budem spravit toto. Co to bude přišlo?
Stále? No, už je to v pohodě. Dobré. No, jdeme do hry. Počkej. Jde na to. Tak. Já se musím napít, pardon. Mám nějak vyschlo v krku. Dobré, jsme tu. Takže, já mám super nějakou sekerku novou. Oho! Tady beťáru. Na ně! Na ně! Zelené plynoidy. No, ale skončili jsme u toho, že já jsem si vlastně upouštěl také plynoidné věci. Kuchťa, o! Oh. Tady mám Humofly, jo. Jo, to jsou Anglici. Ne. A Pitris má sekeru. No, takže já mám takéto... Já mám takéto... plynoidné věci. A Pitris, jak červený, ten se mi zdá, že je bleskový, že? Jo, ten má šustidracké blesky. A Chris, ten je... Fajerový, ten rád plameně. A tady je náš kuchťa, ten je modrý, ten jak můžete myslet už, ten je prostě ledový král. Já si tady nakupím poušny. Vidíš, že to se dá. No. Jak se používají potom? R1 si jich vybereš. No. Ej, a já si chcem koupit, neblokujte mi store, kurník. Tak. A ještě. Tak, počkej, tak. Iba 5 můžu mít, sakra. Dej mi ju. Tato ona. Katana. Zárka, jsem si koníky. Je horší jak moja. Tak co nám píšu lidé na čatě? Nechtějte vědět. Se zvědavej, co potom udělaj s těma princeznama, no to uvidíte, my už trošku víme. Takže se můžete těšit, tady hned horda, bože, já to tu zaplynuju. Plyn. Neprč. Já budu na to prdět. Vrtulky, je to trošku, nějaký oni. Nic moc. Ne! Ty nemláď našeho týpka. Pustě, pojď sem. Kde jsem? Já také nevím, absolutně netuším. Snažím se sice zorientovat, ale tady jsou dobré. Jo, dobré, mrtví. Peňáze! Co se ten patří? Charge. Pod. Hustě, pod, hezky. Prdy everywhere. Ne, peněze. Pojď sem. Lehni, tyš. Ne, Chrisi, nevyfukuj mi ty prachy, prdomě. Peněze. O, 13 vývrů. Není možná. Vývrů? Vývrů. Kolo tady žere. Statariou, co? Statarku? Já musím sledovat tady obrazovku, co se děje tady. Pojď sem, tyš. Pojď sem, plyny everywhere. Strašně těžko se to trýfá. Či já mám vlastně ještě tyto plyny. Pš. Wow. Ty jsi vlastně mage, že? No, já jdu také něco všecko možné. Kde je? Jen schovaný, on se na něm vampirizmoval, či co? Co se na něm? Vampirizmoval. Edward. Edward, Edward, tady tento můj... Dýchej, kamo, dýchej. Dýchej, tu vlaječku. Takže plyny, everywhere. Kde jsou, tady? Tipy, everywhere. Pány, ten bordel, ty vole. Ne, nechte mi peněz. Sekejte trávu. Sekejte trávu, apko. Apple. Hruška. Hruškavice. Apple, další červený Apple. tady. Ojojoj. Tady léci doslova. Normálně to prejel. Barani 2-1. Já něco zkusím. Jo, dávám mu tu nějaký damage. Jo, tak můžeme trošku větší levely, no. Jo, pod.
Kuchtěmanovi, ne, Chrismanovi skill. Jo, dali jsme ho důle. To šlo dobré, za to si myslím. Čiči, vidím tam nějaké čiči. Tak. Hej, já nemůžem zobrat ten dolar. Krucina. Jaký dolar? Tady zas doláren. A banán! Zas ty tvoje peníze. Peníze, peníze! Moje, ne, tvoje. Desu. Někdo se na chatě pýta, kolko nás ta hra stala, tak momentálně je ta hra zlavena na Steam. Jo. Nějaké 4Ečka se mi zdá. Hej, 4Ečka. 4Ečka. Je to prostě super, viděli jsme ju včera, nebo prevčerajšky na streamě, alebo ne na streamě, na Steamě. A prostě nás to festu lákalo, že prostě já ještě jak mám tu zlámanou ruku, tak prostě nemůžem vůbec používat, jak se tomu hovorí, klávesnicu a míš do kopy. Tak vlastně takto se to dá perfektně hrát na gamepadu a je to prostě kooperácia, kde můžeme být čeci. Takže je to masakr, já si myslím, a hned jsme išli potem. A využili jsme také akci, že nám to dalo jeden naviac. A tým pádem prostě jsme dali aj do té soutěže, já si myslím, že nějaké... Rada. Dárečky everywhere. Lord Raven nás zdraví. A se spadnou z toho listu? Nevím. Lord... Je to někdo? Co? No. Už to někdo spadnout z toho mostu. Zdravíme dalších příchozácích. O, a tady nás bude čekat další boss fight. Oje, hen jsou naše 4 princezny. Proč má hen ta celý zakrytý ten ksit? To je škoda. Oje, velký mamutíno přišel. Takže já na něho zkusím toto. Tak to, Big Daddy. Tak to pěkně. Kuchtinekmanové kombo. Kuchtinekmanové kombo, o. A do prdele. Kde? Jak to, že mě ty... Já absolutně se nevidím. Já vůbec tě... Proč zapomně? Jsi sexy. Jsi sexy and I know it. Díky. Ale kurní. Hej, ne. Ty diváci mi tam zavadzají. Jo, mám nový level. Yeah. A já jsou. Zarečím zemi. Jo, jsou volný. Uhu. Utíkám. Jo. Dejte mu. Pod. Bude grcat. Grcman jeden, škarevý. Desu. Ne. Potem. Jabko! Jo, jenom se ho vzít. Jabko. A pot. Jo, je, a pot. Chytajte ty taky. Prachy, diamanty. Taky. Diamanty, pojďte sem peníze. Jooo, diamanty. Jooo, těžké fajty. Ale kluci, já jsem už nechytil. A tady. A jdeme na to. Fajty. Pojď for the pussy. Ale. Ne. Jo. Pojďte. Zvíňte. Teraz doslova bojujeme o princeznu. Ne. Sakra, úplně jsou zažratý do toho. Sakra. Pojď, kuchťo. Jo. Co si děláš, jo, já jsem zabil kuchťu. A teda se postarám iba o hen těch dvou. Chua. Chrisi. Ten je strašně silný, ty jo. Chrisi, jde po mně. Princezna, prosím. Aho. Ohoho. Krizo. A Chrisiku, dej mu. Oho. Veťár jeden. Ooo. Prd vidím. Já také, mě vestečuje ještě slzy. Ne.
Ne, ne, ne. Jo, zabil jsem Chrisa všecky a princezno. A potkej mě ty krásavico. A nešlo by to koupit za... Přes helmu, zatím rozhledy dárku. Prosím? Přes helmu ne. O, já si pročítám čas, počkej. Pro tvojí fanoušci incoming. Je, on tu je pro toho ještě někde? Nevím. Myslím, že to proto mají tak zdravím. Nebo to je, že proto mají proto vy fanoušci incoming. Zdravím všech. Taky zdravím. Tak já si přidělím, do čeho si přidělím? Mám dva, měl bych si dát... Asi... Půjdu do damage'u. Půjdu do damage'u, budu silňák. Dobré, už tě ta no, nebo ne, Chris, co si zvolí? Já hodně těch bodů, ne, Larku? Tak, tak vyhrál, Kuťo. Já jsem vyhrál. Ale ne, že jsi jako měl rozdělených, hofo. Tak podívej, co máš ty. Ty jsi dva agility. Tichočko. No. Co já? Tak, o, dobrý. A já nic, dobrý, jo. Sorry. Dobře, jak se jdeme tady hore a jdeme pokračovat po další půti. Puti. Jo, počkej. Už to vidím, tam fakt něco. Jo, už to tam není. Mám ho. Dobré. Ne, on dinosaura. Kuchťa mi... Nejsem toho dinosaura, dělej. Ne. Ten dinosaurus je fest prostě úplně luxusný. O, tady tento... Ty. To proč jste jak chujové, co jste dělej? Vidíš, Kuchťo, už jsi sedmička. Desu. Ne, proč zas hádžem? Ne. Berte friško jak do toho dinosaura. Jo. A trojhodničkem jezdíte jak satani, to fest na nich působí. Jo, kuže. Kura. Jo, je po velkém. To by ta, si to ta hudba u toho. Jo, a prosím, Paja Rávové, nebo že si... Takový kočky. Nemůžu si pomoct, ta hudba je prostě geniálna, k tomu se nehorázně hodí. Napřed dělal se můj. Goldy. Go, Chris bere Goldy, já se. Stříš dělal se. Ale to jste na konci, tak pš. Tík? Ne. Můj mazlík. Fujky. Ne, sakra. Nevidím. Žiň. Uhu. Jo, jabko, moje. Pak tam je něco černého. Tam to se píše, koliko obrázků přišlo do soutěže. Viděl jsem obrázku. Do naší. Tak samozřejmě. Asi možno myslí do naší. Ale si myslíš našu, tak koliko už takých 6-7 obrázků. 6-7. 6-7 obrázků došlo. To něco zpívá. Aha, já to tam trošku zaplynuju. Ale jo, trošku. Fujky. Jasně, to znamená. Fujky. Jo, tady jich je, tady jich můžu splinovat jet. Všeckých nazelenovat jet. Já jsem první... Všechny splin. Tak jako ty Hitlere. Co? Jo, mám nějaký meč, Brutus. To je pěkně na hovno za... Hustě. Jo, nové kritiky tady ten mě, co se kde. Do mé soutěže ještě nepřišel žádný obrázek. Do Chrisového nedošlo žádné, no. Ne, tady jsou zvířátka. Trochu mi to laguje. Ale to asi proto, kde jsou? Mám... No, to asi bude tím, že máš tak malý internet. To nevím. No, on má, on má 180... Jo, takhle. Kbps. To by to, že ty, to by to laguje. Ne. Už se ne. Už se ne, tady máme srací soustok. Lokální Pitris. Lokální Pitris. Až toho chuděra odpadla. Tady toto, co se mi na ty hry lubí, tak je nehorázně srandovná vlastně. My keď jsme to včera zkoušeli, tak to prostě jsme nehorázně plakali smíchy u toho úplně moc. Takže vlády máte se podle mě na co těšit, je to úplně, tuto hru doporučujeme, já si myslím. Kde jsou? Jo, tady. Ježiš, hen to mi tam strašně vadí. Jediné na té hry, že prostě to hádže aj třeba, že
Petrus dostal prostě nové kombo. A hodíte skoro co čtvrtku obrazovky. Jo, tady máme super, super senku, Nitro. Dívajte na ní. Tak tátle mu vytláhne ze štartu Nitro. Má oranžově byla hnědá. Jo, tady, pojď sem, Beťár. Chcel by to fest... Pojď sem, vy Beťáriska jedny. Zhyňte. Já se vždycky tak ztrácám. Koukšte ty, když jste o lukostřelce, že? Jo. Hezky ty. Je prý dobrý potom, že později věře, že strašně rychle střílí a tak. Tady jsme zabili nějakého homokula. Albo jak to nazval Chris? Homokula. Kromaňonci. Kromaňonci, přesně tak. A tak, můžeme jít dál. Tady další Beťár. Pojď sem, nechte mi ho taky, já si chci naporcovat jednoho Kromaňonca. Nuplizaci. Tady ten skovaný, co nuplizaci? Lord Raven. Není to ten Raven, co si myslí, že to je ten Raven? To nevím. Raven, nejsi ze skalice? Lord Raven. Kde jsou? Tady. Dobré, můžeme jít dál. Čili... Zdravím novou příchozích do strému. Meďa! Meďa! Pedober! Meďa! Pedober! Tak jen nechal dáček. Meďa, mám menší průjem. Průjem. Tak nechal dáček v křiví. Průjma víte staví. Ne, Chris bere všechny goldy everywhere. Zasekajte tu opicu. Máte to. To mi ještě žilo? Já jsem se fakt úplně ztratil. Toho nenechte vyprat ty spotky. Žádné spotky, prostě žádné spotky tady nebudeme čisté. Já to tady všechno zasmradím. Bum, bum, bum. Pan Větvička. Pan Větvička. Prostě můžeme jít dál. Ty. Pan Větvička tě naučí. Pan Větvička. Ne, oni zdrhají. Nakažte jich. Dobré mi. Pěkně. Nikdo prostě neprežije nadvládu Bordáčlandu a Crazy Elders. Ojej, maso. Ojej. Maso. Velký Kromaňonec. Velký Kromaňonec. Hladuji. Jo. Já se snažím tady jedovat, co to jde, ale taky jdeme do něho, pomeroňho, pome, chlapci, pome do toho. Oni mají větvičky. Tak já mám větvičku, pan Větvička. Pan Větvička. Pan Větvička. Uí, já jsem tady skočím šipku, já jsem zapálený celý z toho úplně. Jsi z toho zapálený. Úplně jsem zapálený, ty. A dobře jsem to... Kromaňonec pojde dole. Jo, větvička. Dali jsme ho dole. Oh je. Ne. Ten byl racing. Ted, kdo dostane tu vyvolenou? To bude jako... Chtěl. Vždy ne. Už jela. Kdo dostane tu extra vyvolenou s Nitrem? Já chci Nitro. Ty chci Nitro, sorinku. Já chci, z čeho se páně dívá... Páně a dámo, dívajte na super... Petrisiva. Na super... Keď si všimnete... Petrisovu srnku, ono to časem odpadne, lebo ne všetci prežijeme, tak daleko to nejde sledovat. Keď například já si splývám absolutně s Chrisem, takže prostě, takže to je úplně těžké. Tady už Kuchťa schytal prvý náročný. Sakra, já jsem byl také ve dvera. A dobré. Ne. Sakra. Petrinova sonka. Petrinova. Petri zjede fakt turbo. Petri zjede jak šustí drak. Skok. Těžké epické fajky. Počas to? Mě fej začal svrbět nos. To ne. Petris. Rob něco s tím. Sakra. Petris. Já zase zabiju. Rob něco s tím, Petris, Pohy Potion nemáš, jedu vstříc svůj osud, ne, sakra. Dobrý, sakra. To je tak chutně skáču. Jo, hlavně to Petrisova, přesně mi, prostěk drhne, jo, může se poškodit. Nedostal nás, Lajzo. O, a
teda zase bude hardcore. Berem si koleso. Já chci žraloka. Kdo mě zhodil? Au. Já mám žraloka. Já chci nás... A, Magikarp. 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 Jo. Já jsem na kolesi, nevadí. Pojďte sem vy netopíry jedny. Hezký, dobré. A. Zasraný žra... A, žralok, pojď. Jo, jsou na žralokovi. Jo, tady se hodí ten... Vidíš, luk. Vidíš, všetci lukujme. Krokodile, pojď sem. Ne, žralok. Magikarp, Magikarp. Magikarpe. Sakra. Sakra, pomožte mi někdo. Já absolutně netuším, kde jsou. Kolo. Kolo. Ale motor. Kolo. Magikarp. Jo. Jo. Umělečka. Sakra. Jsem aligátora. Sakra. Já tuto vodu. Jo, už jsem. Už jsem. Peťa už je. Já jsem se zahal. Na krokodýla. Pod, hezky. Ale barbarí. Ne, blbý domov. Jo, krokodýla. Sakra. Zasraný hraloci, ne. Co jsem krokouši? Co jsem ry... A, sakra. Pan Větvička. Pan Větvička na útok. Meďka. Kurva. Kolo. A, šetři. Jo, jsou na kolu. Jo, zhyň ti být na ludro. Jabko. To hlavně, jo? To... A kládá, bude kládá. Kládá, jo. Jo, je to tady. Je jo. To tady. Další boss fight. Píča. Ferrari Dra Dark. Tam asi to bylo. Kočička. Kočička. Košička. A hodí šabulu. Držte jedva. Jo, a jedem. Jedem do ní. Mlaďte, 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 mlaďte. Co to duš dá? Bacha. Držte formace. Držte formace. Držte své deformace. Proč já pluju, jdeš si hned tam? Zpátky. Zpátky k lodi, držte formaci. A. Jedem do ní, fajty. Jo, blokády. Na toto, než jsme došli v minule. Ah, mám rád kočičky, strašně. Mám rád kočičky, fucking kočka. Au. Bacha, bude najíždět. Bude najíždět. Navěďte ju na loď, nech najde. Ale já se potřebujem dát na Magikarpa. Ne, Magikarp, a sakra, jsou také. Kurňa. Ne, kolo. Krokodýl. Jo, a pojďte. Blokára, blokára, jo, je tam. Roni, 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 roni. Tak. Tak ještě jednou. Fuck you! Pojď sem krokouši. Jsou na jihu. A je. Na jihu. Uhuhu. Ne, yes. Jo, narazil do lodi. Ne. Z toho, ale nevadí. A, žralok. Jo, je můj. Pojďte formácie. Jo, a do ní. Je po ní, kočička zmrkla. Je po čiči. Čiče naše. Jo, já jsem to důle, tak. Trochu to laguje, to nic, líčky. Koľko vám... Dostali jsme čiču. Zdravíme, je tu někdo? Ano, zdravíme. Ten boss, jako černé čeho? Kočka s pandou na zádech. Hola amigos, Ferrari Dark. Ne, Ferrari dár, červené. Drak. Pytře si Ferrari. Jo, Ferrari drak, ne dár. Kočičky. Tak co, jak se vám páně Rámové za to tlubí? O, 21. Jak se vám za to tlubí, náš velkolepě první stream z naši epickou hru. Dobré, a my jdeme dále, tady, ne? A neskočíme se... Jo, ještě já se chci podělit. Já se chci pridělit. Nemám co, fujky, nemáte bacha. Nemáte co, ani Chris nemá co. No, ale já jsem rozmýšlel, či se nezajdeme podívat tady do obchodu někde, víš? Uh-huh. Či nemají něco na prodaj. Větvičku.
Ale poušny musím nakoupit. Jo, poušny, no, vidíš to? Nakup poušny, dobře, mám 5. Bomby tu jsou ještě nějaké? To asi ano, ne. Anal face. Jú, čerešně. Chrissy, uhu, prosím. Popak. Čerešně. Taky chci nakupovat. No. Můžeme se jít podívat onému. K ještě Blacksmithovi, co má nového, chalaň. Já si myslím. Jo, tady toto jsme nezebrali. Jaké hodinky má? Chrissy, to máš říct? Zeber to, Chrissy, my už to šetří máme, jo. Oje, morfujeme. Žabička. Tak tady jsme v nutri našej žaby. Počkej, já to mám to minus si... jedno, minu, plus to dva je, agility. Toto má minus jedno, minus jedno. To je dobré. No, to taky, má u mě... Taky černý Big Ben. To má u mě všecko o okrem síly. Sílo má minus jedna. Jo. To má plus dva. To si krknul, Hoši. Já ne. Já taky ne. A tam už nic to ne. A tam už nic ne. Vidvička. Bum. Zdravíme stále nových přicházejících lidí, což silno nechápeme. My máme celkom takovou velkou odezvu na náš stream. Já chci laserový luk. Kuchťa chce laserový luk. Okay. A ještě tady. Tady nebude nic. Sestřička. Tady si můžete zebrat nějakých těch horsemenů, já si zeberu asi mojeho. No. Kozlíka. Chrisíku, jestli zebrat to ne. Já jsem podebral. Nemůžete. To je bakané. Já si nemůžu zebrat koníka. Fuj. Já už mám. Jak se ho zbavím? Nevím. No, nechci. 25 lidí. Utíkej, ono možno, vám se to zdá směšné, že máme iba 25 lidí na streamě, alebo terazky 22, ale pro nás je to dost. No, já se těším, když mám 25 lidí na streamě. To je úplně, že masakér. Na to, že první stream. Na to, že to je náš první stream a... si myslím, no, tak jdeme tam pokračovat hore. Jo, jo. Ne. Zřete mu více v bídní červy. Tak jo. Tak jo. Tak jo, jdem na to větev. Jdem na to. Pan větvička. Byli brachové. Tady jsou ti medvědí, že? Jo. No, sakra. Sakra, uvidíš. Tyto pedobérové. A počkat, waiting for prior. A? Naše staré známé. Jo. Ale pohoda. Jeden malko, co mě. On se zvedne potom. Do nich, moji beránci. Měli jsme to i beránci. Já ti dám beránku. Pětičko. Jo, tady není tráva. Tráva. Nebudu zase toho pět. Těle ty gangstru. Co je? Máš to tady dost? Ale nepadá z nich ovoce. Jo, ještě ovoce by se ti zachcelo. A, sežral jsem někomu. On pění. Někomu jsem sežral Apple. Oni pění a ty medvíci. Tak to je tak za 100 euro. Petrus. Pěně. Ježiš, ne, to je on. Jo, to je kozlík. To je ten, co má kozlíka. Musíme ho frišku najedovat. Jo. No, tak ani moc. Jo, ne. Pan větvička. Větvička, ne. Jo, trefil jsem ho, ojedoval jsem ho, musím se držet nějak při kopě. Jo, dobrý, jde to, hoši, jde to. Ne, kurňa. Už má půlku HP. Poté zhyňte, naplňujte. Je strašně silný tady ten. Jo, ale to dáme, máme všetci dost. A já jsem se ještě ztratil, nevím kde jsou. Jo, vyskočí, to bude nejlepší. Je trošku neprehledná ta hra, když to hraje tak... Ještě když prší. Ještě když tam prší, což Neprš. Je absolutně humán. To jsou ti, já už vím, kdo to je, to jsou takový ti králici, ti azuriti, nebo co to bylo? Azuriti.
Z rozbitých praček Azurit. Po CM ty mamlasu jeden. Po CM. Tak no, ani najdovat nejde bukvičák jeden. Škaredy. Pádi si sklanutá hra je čím dál tím lepší. Na co Vovku, když máš Caster Crash, přesně tak. Na co Vovku, keď máte, no ne, Caster Crash, který je úplně ultimátní a srací srnky prostě neprekoná nic. Když máš ten Sinsoura? Jo, nemám Sinsoura. On tě nemá rád prostě. On tě prostě nechce. To není Sinsoura, to je mořský koník. Mrdá. Dívaj, a mě... Oh my god, love me. Jo, Chris mám veraná. Nemáš? Nemám. Ty ho máš, Peťa. Čo mám pohladkať, alebo čo? Vidíte len k nemu a nič neurobíte? No, je veľa zezní. Čo sa beraná? A skús beraná. Jo, máš beraná. Ty sme asi ublížil předtím. Chris tady oný, ublížovák s výraťom. Wow, bože! Co to bylo? Dává mi speciální ability ten Baran, alebo je to len také, že... On dává damage, on jich takto nadhazuje, vidíš? Aha! On jich prostě nabere, jaké vy. Do prdele. Baran je rozhodně lepší než ten koník. No, to ani nevím. S koníkem rychle baví. Ty nepravíš. Možná i to bude. Tak přes chvilku jsme bavili. Oh shit. Štíty. Když jsi Sparta. Dež. No to len ja tam idem bez štítu, že? Aha. Aha. Ja, tu. Zhyň. Azuritko jeden. Azuritko. Sa podívam na chat. No. Co to je? Kung Fu Panda? No, dobrý název. Kung Fu Panda. Aj to je možné, že to sú ryby. Majú pandy, to sú. Ne, bacha, je to ten VRník. Musíme ho friško zničit. Jo, já jsem level up. Oh, je. Tady vás. Level up. Level up. Jo, kolik je také, devítka. Já jsem kolikitka, to je devítka. Beťářské. V skutku beťářské. Jste pařili mimo záznam. Jo, ne. Já jsem jim zkoušel. Tady podle mě tu skalu nic nemáme. Já jsem zkoušel. Jo, tady to je to hore. Tady. Počkáme tam šutr. Aha. Tak dobré, počkaj. Co jsme tam odbyt, pojďte. Ne, nejde dole. Do něho. Zmenšuje se, že? Jo. Jo, nič toho. Bože. Tak asi ne. Tak co myslíte, jde to zničit, alebo ne, páni Arámové? No vypadá to tak. Já na to seru. Serem na to. Jdeme si zašplovat. Ale jsme pěkný. Jdeme si zašplovat. Ale dali jsme... Koukajte, jak epicky šplhají páje, ale asi to je luxus, to je lepší jak COD-čko, ty kokos. Co se tam hodí? Realistický. Princezny. Ne. Co to je? Fis. Blondinu si ne. Za diskotéky. Jo, Pitris. Aspoň, že už to nejsou medvědi. Jdem na ně. Ta ryba tam. Jo, jak si tam... A netopíry, fujky. Oh. Je, to je kamarád. Čuu. Kamarád. Co je? Fú. Kde jsou? Ropa. Útočí na nás ropná společnost. Ropa SRO. Ropa SRO, ano. Určitě páně Rávové... Ak sa mi podarí, ak nic neskašlu, tak toto by mělo být v zázname na onem, na streamě. Takže, že na streamě, na YouTube. Ja to kašleš. A ja sa bojím, že keď to vetvičko plácam tú ropu, že urobím oheň z toho. Ja, že by spravil si so, ne, faklu. Ja to skúsim povedať. Ohnivá vetvička. Čo to sú hovnosť, ty? Ohnivá vetvička. Ne, on ma naparel. Ne? To aj mne? Vypalcujte. Vypalcujeme to. No, fopuje obliž. Fuck time. Ináč... Vy to vypalcujte, ja to vyklikám, no. Ináč, páne Rávome, ešte ma tak napadlo, že...
Kdybyste chceli, jeden divák si pýtal, že bys se mohl dát netopejry. Lenka! Ne, netopejry streamovat nebudeme. Ne, netopejry, přesně tak, streamovat nebudeme. Chceme... Ne, všetky gule vedla. Sakra, na mě olízla. Pacha, sere! Sere! To slovo na to sere. Ne, čekaj. Jo, najdoval jsem jo. Ale myslím si, že i ten jet můj asi nebere nic, že? Tak to je dobré na hovno. Proč to po mně? Nevím. Jsi asi sexy. Bacha, netopejry. A hovno. Hovna je blíve. Hovna, netopíři. A netopíři hovna. Hovna, netopíři, netopíři hovna. Ne, ona mě olízla, fuj. Já ti dám, žádné lízaní nebude. Člověk by řekl, že netopír bude kusat. Že já ne, olízovat ty kokos. No, no, to je ten Twilight. Jo, Twilight, v dnešní době. To se taky nemolizuje, jak už. Jo, seru. No, no. Ne, ona mě osrala, to je to celý zelený. Aj seru. Ne. Zezadu na ňu. Zezadu. Malinké púšťa. Púšťa malinké, hovinké. Jo, mlaďte do ní, mlaďte. Teď to nechám se na později, jo? Pojď. Bacha, sere, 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 sere. Sere na to doslova. Jo, jsem tam lenku. Jo. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, vyfukla se. Jo, panka. Dobrá, fukl. Taková bala, no to stopne. Hej. Kuchťa má neto, kuchťa má netopíra. Ó, oh, peniaze. To bylo nečekané. To bylo nečekané. Jo, to byl metr. Kupče, ty máš lenku. Jo. Začí ticho, co když to sleduje. Ne, já ne. Že dobré fekal. Že dobré fekal porno to nazvali. Já si dám do čeho. Já bych to chtěl do Magicu. Jo, no, se s těma komentářema. Pojď se na ní zezadu, bacha sere. Jo. Dárkaš 3. Čeho 3? Já nemám 3. Já jsem měl iba 2. Počkej, jak si predělám zase x... Money is everywhere. Musíš... Najít. Tě jde do agrově. Musíš mať Peťa zas do strangeu a absolutně nevyvážené. Daj trojhorníček. To se vyváží potom. Tere, tere, tere. Tak jo, jdeme sem do faktorky. Do Astorky, čo? Do faktorky. Faktorky, faktorky. Faptorky. Faptorka. Faptory. Faptory. Princesa. Neplač. Far Cry. Far Cry. Hej, kdo má netopíra? Kuchce, ty máš followera jak netopíra. Já mám pocit, že si nerozbijem, borci. To nikdy nezbavím. To hlubo, ty debile. Draven, vole. Draven. Přemýšlej za vším. Co máme robit? To je jako nějaká logická. Já bych... levituju. Kuchce, Petris levituje. Počkej, on je tam něco kecá. Co je tady? No, nejsme rozcení na to, abychom to porazili. Je? No, takže do faktorky nemůžeme jít. No, tak asi. Sorry, no. Je, kytičky. Ty vole, tak z čeho se nevidím vůbec, ty kokos. Ježíš. Včeličky, včelka Mája. Včelka Mája po nás jde. Takový držky, no to snad nemyslí vážně. Já jich nevidím. Jo, oni mají křiž, tak to fuck je, jo. Jo. Nebyčka. A jo, byli jsem vačku začal. Já to pěle takový veselý. A ti vaši se tvoří rovně v piči. Však tomu ten můj vypadá jak mi gusta. Konečně, emocionální. Já jsem se chvíli... Pokrfejs. Ty berani jsou pokrfejs. A ten to je jenom koně. Já jsem se chvíli odpalit.
Jde tak pojď. Já jsem zkušel ty, bacha na hry. Čauky. Jo, sekanice. Nice, nicer. Odlákám věci. Oni chodí i po zemi. Jo, jo. No, oni chodí jak do sněhu. Pětiborci. Jo, já mám koně. Já mám koně. Kde je koník spotěný? Kde je koník spotěný? Nevím, krána má. Kaledar. Jedem. Jo, král je tot. Chudák, nebude jezdit. Já mám tady koník aspoň. Oni mají vařečky, já chci taky vařečku. Oni mají vařečky, to. Já jsem pochtěl, chci vařečky. Kuchtín. Zdej se vařečky, šmíde. Jo, no, ne. Já, co to mám za zbraň, sakra? Nevím. Mám nějaký krutej kruhu životku, a co? Co je, když čilet mohl 3 turbo, Peťa? Já ještě vypadám jak ťažký čajnokňažník. Čajnokňažník. Under attack! Co, má skočit? Aha. Jo, nadělo, to si rovný srandu. Já si mi odpol... Jo, tak jo, jedete, chalaji. Mám koně teda. Sakra. Mal jsem se odpol. Kdy jsi? Naskáč. To mě tam dojděte, to nemusí skákat. Nemusí, to. Tak to tady... Já se za to tam nedal, Epic Ricky. Transport. Já se... Nemusíš tam, no. Já se za to tady nedal, Ricky, tak to je... Oh, Petris nás překoná, dívaj na něho. Oh, jaký on je. Stylově, víš jak, až ke dveřím. Styl takce. Takové těžké styl. No, tak to asi není styl takce, já. Šitové. Sitové, oni mají hvězdné války, sakra. Jo, tady se dobře dají využívat jedovice. Tady to je iba jedna rada. A luk. Jo. Mohaha. Ojeduju jich. Šitové. Splinuju to. Splinuju. Klony útočí. Klony útočí. Ale ti bíli bys náma být nemuseli. No. Počkat, pane. My jsi proti bílim, jako jo. Samozřejmě, že obrázky potom, výherné obrázky zverejníme na FB, to je samozřejmě, že to... Když bojujeme proti černým, musíš snovu být víš. Počkat, já jsem někde takto, dobré, hop, já to... To je skrytě, skrytě rasistické hrace. Já to tu celkom pojednuju, hej. To je vajnič. Jo, to je úplně masoidné rubaně černých. Fujky. Že jich za toto nezažaloval Lukas. Art. Nebo Disney. Počkejte, proč je tam, ne? Také si někdo otevřete, ne? Já to nestíhám tě skoro. Já to mám těž otevřené, těž tam mrknem. Je fajn, že tuto hru... Pozdrav na čet. Jo. Když si nevím. A já jsem se zkočil na to. Musíme v brzké době navštívit shopa a koupit si potiony. Máme no. Lak? Jo. A? Kuchče, tam je... Topírku, pojď. Jo, je tam nějaký velký černoch. Já tam vypliskám. Šikovný. Já ti tam pošlu nějakou podporu. Tak už neskoro. Nevadí, lepší neskoro než vůbec. Tak určitě. Je, princezna, černá. O, to ta je moja. Ta je moja. Ne, ta bude moje. Mám manželka. Já beru všecky. Darku, ty jsi měl vzrůstku. Nevadí, já beru všecky. Ano. Předpokládám, že cílem této hry je prostě zabít. Zabít všetky princi. Zabít všetky. Oooo, oh, košík. Ne. Jo, kouše ten pír. On mě vletil zase nějakou se... Jo, zažila jsem košík. Peňáze. Darku, to je myslím achievement. Jde. Čeho? Zabít. Získat 4 princezny. Jo, v jedné multiplayerové hře, jo. Já jsem dort. Tak jo. Bra, je to Riháňa. Co to Riháňa? Já se nažru. Jaj, vraj to je Rihaňa. Rihaňa. Maso everywhere. To je všem kanou, co? Dračí vajíčko. Dračí vajíčko. Dračí vajíčko, Chrissy. To je všem kanou, to...
Myslím to. Crystal. Teraz boj Vetvička versus laserový meč. Viděl jsem. No mě jsem dal dynamitem. Viděl jsem. Toto je fakt dobré. Ne, to, toto. Ují! Ují! Ne. Ují, tu šipku jak skočím. No to je s rozběhem, no. Hustě, pojď. Plyny. Krutokruto přísné. Hustokruto přísné, přesně tak. Plyny everywhere. Rýhaňa, píraňa. Já fest absolutně netuším, kde jsou. Já se vždycky to zažeru, jim a prostě klikám. Teda mačkám. Bože, těch tu je. Tisíti se nějak přemnožili, ne? Jo, asasíni. Vypadá to tak. Co říkám, klony útočí. Klony útočí. Já to nebyli Jediové, ty klony. To byly normální trůpy, ne? Tohle taky není stalo. Tohle taky vlastně není. A ty si tím začal kutil. Zhyňte vy. Pasičko, chodil jsem ho. Princezno. Obama. Ty byl Bomberman. To co je za beťára? Bomberman. Bomberman. Je! Hoď to Frinteza, vole. Frinteza z toho, z Lineage. Jo, prišám vodu, Frinteza. Friteza. Mázec. Jo, je tu. Zomri. A nevím, jestli víc nebo mi nebezpečný. Nesmíme ho pustit ke slovu. Nesmíme, jo, pojď prostě, pojď. Jo, zatřep skozem princeznu. Jo. Trestní ma, bacha. Budu dělo vára. Nebo mě, až. Ne. Vidíte to? Sakra. Nevíte, proč jde? A dobré, nejde po mě. Oh. Oho! Oho! Pojď ty, beťár jeden. Jo! Jo, zničím ti tvoje varhany, co? Teď já hraju na ně já, co? Nejde to? Ne, jde po mě, beťárisko. Ne! Tento tu pár. Co ti nesere, ten tam solí Mozart. Mozartek. Mozartové gule tam háže. Ne! Já jsem si to fest... Oh, Darku, ty schytl přímo, tyjo. Já jsem si to fest nevšivěl. Princezno, trest týma kozama. Jo, už je tady. Nesmí ho pustit ke slovu. Ty vole, sakra. Ne! Tak to... Ne... Jo! Christo tuším také schytal. Ne, vůbec. Ne? Ne. To se uhol. Dva berani. Já chci taky takový klavír. A doň ho! Dostaňte ho na zem. Takto, ráno, z této strany, perfektně. Jo, jedovat, jedem. Jo. Ne! Ne! You are fucking kidding me. Ježi. Ten čo dává. Ten co má za kanón? To nejí kanón, to je rotečný kulovet. Ježiš! Možná má Nikon. Rotečný kulovet. Novoroční klavír. Ježíš, no už ho sejmíte. Zapustajte to. Jo. Jo. Uje. Nejdem proti sobě, úžasné. Jo. Ne. Úrně. The fuck. Ne. The fuck did I just see? Co to bylo? Snad ne. Počkejte, já se... A? To jsem kurva viděl zrovna. No, jaká limuzína. Jo! Jsme stylový. Teda se máme co robit.
Aha. Kurňa. Kdo je level up? Sakra. Sakra, sakra, sakra. Potřebuji toto, toto, takto. Jdem. Uhu, bičiš. Ne, do něho nemáme jít, podle mě. Je to hodně chaotivní hra. Absolutně nevíme, co máme robit. Tak já jsem vypadal z kola. Ne, to... Podle mě něco máme spravit, ale co? My tu nemáme. Půjde, zase. Tak... Ty vole. Bože! No já zamrcuji. Oh shit. Co to? Já žiju. Ty krávo. Já žiju. Co mám u Kristově rány robit? Tak to je hardcore. Já nevím. Co mám tady robit, hej? Tak tady absolutně nevím. Abo zkus se kryť, keď ona začne ona s tými... Nemáš s tými balónkama něco? Ne, nepomáhá, prostě jak se kryju. Prostě mě to zhodí. Co ti to pomohlo? A pomáhá to, keď se kryješ, povedem. Jo, ale co, až tak musíš něco vědět, musíš spravit. Jo no, to má dlouhá pebar. Zkus až lukem střílet. Vidíš? Nemám! Nej... Pitrisma. A mám, a dobré, už mám. Jenom na Pitrisa, jenom Pitrisa to kryje. Ale já tak to... Tak to vždycky sejmuje. A já to vykryju. Když byl vepředu, tak ty to sejmu. Dívej. A? Jo, ty kočky uberáš. Počkaj. Vidíš? Aha. Tak počkaj, to spravíme takto. No, nebo tak. Bacha. Neboj. To zabije. Já, to jsem si nevšiml, sakra. Viděl, to dáme, to dáme. Bacha. Jak to? Jak to? Vidíš, hej. Zas! Do prdele! Tak toto půjdeme asi hodněkrát. Jo. Ne! Zas! Ne, já jsem byl špatně otočený. Já jsem já to nevěděl, sorry kámo. Ne, pohoda. Mám dva, do čeho si to dám. Do dama. Mám ještě jednou. Už jdeme na to, to už bude jednoduchý. Jo jo. Já si za to překouknu chat. Je to jedna jedna, že? Já už musím lidi. Lena. To stačí, ne? Nevím, co ty rytíry kůra, co mají za matroš. Ani to radši vědět nechci. Vidíte toho kiklopa na té mapě? Jo. Kiklopa, jo. Takže to co to je? Tak jo, jdeme ještě raz. Kdy myslím, když tohle projedeme po cestě? Tady je store, shop. Jo. Ne. Jo. Jo, co to je? Nik. Nevidím na to cestu. Taky ne. Pitrisa. Tak chrán charizmu si jde probojit. Plus 4 magic. O. A pouští hlavně. A o, ještě aj to ty co si. To má opica, plus... Opica, opica. Plus 1. To chci, to chci, to chci. Minus 3 defense. Tak ta opice je must, tak ta opice je mastná. Jo. Co robí ale? Já přidává štěstí na itemy. Jo, ale ta cena kámo. Uhu, 70. Se... Tady nic. Není nic. To chci ten kovort, kurňa. Tak kdyby neprolamoval tu anu, tak asi ne no. Ještě tu není něco? Tak jo, jdeme sem. Okay. Fight to go. Jo, super. No, vystřelíme se. Uá, super. Epic. Super, boom. Come on, boys. Ons.
Tak na něho skákat nemám určitě, to vím. Tady stačí iba růbu. Ty se rozmarkuju.